Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JI-107 se věnuje složitějšímu grafu goniometrické funkce s absolutní hodnotou. Příklad číslo 1. Sestrojte graf goniometrické funkce fy se rovná absolutní hodnota 2x sinus x plus pi čtvrt minus 1. Nejdříve se zaměříme na jednotlivé posuny grafu funkce sinus, jako by vůbec nešlo o graf s absolutní hodnotou. Základní sinusoidu grafu funkce posuneme doleva po ose x do bodu minus pi čtvrt. Pak zdvojnásobíme meze od minus 2 do 2 po ose y a celý graf ještě posuneme po ose y o jedničku dolů. Teprve pak se budeme zabývat absolutní hodnotou grafu této funkce. Tento zvolený postup je jen jednou z mnoha možností, jak vyřešit tuto úlohu. Jak již bylo řečeno, začínáme úlohu tím, že posuneme základní sinusoidu, jejíž graf je znázorněn fialově, po ose x doleva o minus pi čtvrt. Modrou šipkou je znázorněn posun základních bodů. 0 do minus pi čtvrt, pi půl do pi čtvrt, pi do 3/4 pi, 3/2 pi do 5/4 pi a 2 pi se zobrazí na 7/4 pi. V těchto bodech bude posunutá sinusoida kopírovat graf předchozí. V minus pi čtvrt zůstane funkční hodnota 0, v pi čtvrt bude funkční hodnota 1, ve 3/4 pi 0, v 5/4 pi minus 1 a v 7/4 pi 0. Zelený graf představuje funkci sinus x plus pi čtvrt. Nyní rozšíříme meze. Základní sinusoida leží v mezích od minus 1 do 1. Náš graf má být sestrojen v mezích od minus 2 do 2, proto horní mez posuneme o jedničku do dvojky a dolní mez posuneme o jedničku do minus dvojky. Ukážeme si, jak se změní funkční hodnoty v základních bodech grafu této funkce. V minus pi čtvrt zůstane hodnota 0, v pi čtvrt se posune až do 2, ve 3/4 pi zůstává funkční hodnota 0, v 5/4 pi se posune do minus 2 a v 7/4 pi do 0. Modře je pak znázorněn graf funkce 2x sinus x plus pi čtvrt. A zde tento graf vidíte samostatně na obrázku.
Šedou čipkou teď znázorníme posun po ose y o jedničku směrem dolů, neboť sestrojíme graf funkce 2x sinus x plus pi čtvrt minus 1. Horní mez 2 se tak posune do jedničky a dolní mez minus 2 se posune do minus 3. Odstraníme původní meze a vyznačíme základní body grafu funkce. Minus pi čtvrt, 3/4 pi, 5/4 pi a 7/4 pi. Každý z těchto bodů posuneme o jedničku po ose y dolů. Pi čtvrt se posune na jedničku, 3/4 pi do minus 1, 5/4 pi na hodnotu minus 3 a 7/4 pi do minus 1. Nyní vykreslíme graf funkce 2x sinus x plus pi čtvrt minus 1, který je znázorněn šedě. Na závěr se budeme věnovat grafu této funkce s absolutní hodnotou. Naším úkolem je sestrojit graf absolutní hodnota 2x sinus x plus pi čtvrt minus 1. To znamená, že tuto sinusoidu budeme otáčet kolem hodnoty minus 1 na ose y. Ty části šedé sinusoidy, které leží pod bodem minus 1 na ose y, musíme vytáhnout nad tuto hodnotu. Jsou to červeně vyznačené úseky. A šipkou znázorníme jejich otočení kolem přímky y se rovná minus 1. Tak vznikne výsledný graf absolutní hodnota 2x sinus x plus pi čtvrt minus 1, který je znázorněn červeně.